Predtým, než začne video, by som vás poprosil o odber a zvonček. Ďakujem, užite si video. A je to tu zase. Fero Divoký, môj obľúbený interpret v muzike, vydal ďalší videoklip, music clip. Ale tentokrát to není z Kafu, čo je veľká škoda, bude mi veľmi chýbať. Ale nie, teraz to je s nejakou Ajkou, Ainka, nejaká Ainka, áno. A volá sa to Bunny Hop. Dobre, poďme si vypočuť túto rakovinu a poďme ju ohodnotiť. Dúfam, že tu nebudem musieť celé video vypípavať ako u toho Dexa, pretože to sa mi nechce robiť. Alebo vlastne ja to nevypípavam, mne to vlastne robí ten editor, takže veľký shoutout Dankovi. Dunk, dobrá práca. Poďme si to vypočuť. Ahoj, já jsem Zajíček Bunny. Chceš si se mnou zaskákat? Ahoj, já jsem Zajíček Bunny. Ty kokomore, už ma to začína žrať znútra. Tá otravnosť tej jej hlasu. Jak jako zaskákat? Ona dělá bunny hop. Pořád jenom skáče a já jsem z toho cvok. A potom dělá tany. To je Taras tam čo robí? Dick, frajeri. Já na to chci na celou noc. Když jsem jí poprvé viděl, bylo to jako sen. Doufám, že není zadaná. Pak začal skákat jako zajíc, klokan, kde to jsem. Austrálie a savana. Je mi to jedno, baby, protože seš lid. Když tě vidím, tak mi teče pot. Jiným holkám jsem dával na hlavu igelit, ale s tebe jsem vedle se... Čo povedal? Jiným holkám jsem dával na hlavu igelit. Jiným holkám sem dával na hlavu igelit. Bráško, ako už sa to dosť začína vymykať. Tak nápravím hafo, potom Dex a teraz dávaš holkám igelit na hlavu. Ako už trošku sa kľudni. Už sa s tým trošku kľudni. Ale s tebe jsem vedle, jsem jak cvok. Moje holka skáče jako zajíc, dělá bunny hop. Bylo těžký takovou najít, pořád jenom skáče a já jsem z toho cvok. Ona dělá bunny hop. Pořád jenom skáče a já jsem z toho cvok. A potom dělá tany, to je top. Já na to chci na celou noc. Ona dělá bunny hop. Bodaj by si sa z toho rebríku zjebal. Bodaj by sa potkla a palila držkou napred. Já jsem se omylem zabouknul do tebe, to znamená, že tě chci ulovit. Dick, čo tam je? Legendárny Pokémon. Zdena Studenková. Nesmrteľný Pokémon. Ty nechceš takhle rychle, tak to teda ne. Nejdřív mě musíš unavit. Proč seš takhle dobrá, proč seš takhle hot? To nevím, nemůžu On to je green screen tam, alebo to sa mi len tak zdá. To čo, hej? A proč seš takhle hot? To nevím, nemůžu za to, že jsem ghost. To čo? Tak to bude rachot. Uděláme spolu bunny hop. Je mi to jedno, baby, protože seš lid. Když tě vidím, tak mi teče pot. Jiným holkám jsem dával na hlavu igelit, ale s tebe jsem vedle, jsem jak cvok. Moje holka skáče jako zajíc, dělá bunny hop. Bylo těžký takovou najít, pořád jenom skáče a já jsem z toho cvok. Ona dělá Dick, školka. bunny hop. Pořád jenom skáče a já jsem z toho cvok. A potom dělá tany, to je top. Já na to chci
jeho tvár. Dick, to je strašné, to je fakt strašné. Ako neviem, že či mu to náhodou YouTube nestentuje, lebo tam mal tú vzduchovku a to mu môže priviesť porušenie community guidelines, ale však čo už, no keď už natočil Dexa, tak už ja mu už nedá nič ban. Na premiére hovorí, že moje holka skače jak bunny hop a potom na konci ju typek zastrelí a typek ju zí. A ešte hovorí, že iným holkám dávam na hlavu igelit. Chvála Bohu, že to už skončilo, ja toto už nechcem robiť, však ja už mám 3 rakoviny z tohoto, už mi dajte pokoj s nejakým ferom divokým, nejaký retard sprostý, furt len tam vykrikuje o svojich holkách. Choďte do riti, fakt už choďte do riti, už ma to fakt nezaujíma. Dajte odber a like a slávame k Bambusovi, my sa uvidíme u ďalšieho videa, čaute. Tak to se má, chtěl bys robot tak aspoň jako já, bohužel jsem jedinečnej, prototyp KLXL, tak abys šel. Kolik dní, kolik